tam tady kolegu Marcela Lážu, který o sobě říká, že je takzvaný data magician, neboli datový kouzelník. A Marcel pracoval v data, teďka pracuje ve startupové firmě Futurelytics. Jo, tak to bylo správně. Ano, takže si myslím, že dneska si to užijeme společně, dávejte pozor a něco si odneste. Super, díky za prima úvod. Takže já jsem Marcel, jak už tady Tomáš řekl, jsem ze startupu Futurelytics. Doufám, že tady všichni víte, co to znamená startup. Jo, kdo z vás to ví? Nehlaste se všichni. To paráda, super. To jsem ani nečekal, když máte povinnou docházku, že tady chodíte jenom z nutnosti, ale tak vidím, možná vás to i zajímá. A dneska si budeme povídat o big datech, datové analýze, ale než se k tomu jak kdyby ještě dostaneme, nebojte, nebudeme zacházet do žádných technických detailů, jak to funguje, jak fungují datové transformace, datové pumpy a tak dál, ale prostě budeme se na to dívat z hlediska takového toho logického myšlení, co byste měli vědět při zpracování dat, co je pro vás důležité a tak dál. My jako startup Futurelytics existujeme oficiálně rok, od října 2012, neoficiálně od ledna. A s pár klukama jsme se potkali už v dřívejších letech v jiných firmách, nebudu tady teďka jmenovat v kterých. A už tehdy jak kdyby v nás začalo nahlodávat, jak pomoct těm našim klientům, kteří řeší nějaký datový problém. To znamená, založili jsme startup, který využívá především prediktivních analýz, customer scoringu a tak dál k zvyšování jak kdyby toku peněz. Jo? Představte si, že máte třeba nějaký e-commerce systém, typický e-shop, jo, s nějakým zbožím, elektronika, oblečení, boty, cokoliv, co vás zajímá, cokoliv, co nakupujete. A každý takový obchod vždycky řeší problém, jak získat nové zákazníky, jak zvýšit prodejnost, jak snížit náklady. A nikdy úplně neví, jak toho dosáhnout, protože v tom nepřeberovném množství údajů je kolikrát těžké se vyznat a ti marketéři, salesáci vždycky střílejí do prázdna a buď jim to třeba vyjde, nebo jim to nevyjde a přinesou do firmy peníze a někdy nepřinesou. Takže jsme se rozhodli tento problém řešit globálně a poskytovat náš produkt takovým firmám. Většinou na takové akce jezdí kolega a on vždycky má takový matfizácký výraz a vždycky než začne, tak se zeptá, chcete získat více peněz z vašich zákazníků? A v tu chvíli ho začnou všichni poslouchat, protože jasně, kdo by nechtěl získat více peněz, že? Kor z jeho stávajících zákazníků, které nemusí hledat, jo? Které už má, jenom se jim trošku času věnovat. To znamená, jak jim zvýšit tok peněz, jak získat i ty nové zákazníky, jak donutit toho zákazníka, aby nakoupil znovu, aby nakoupil více a tak dál. To jsou otázky, které si kladou všechny takovéhle firmy a my jim nabízíme na to řešení. Super. Napadne vás, možná ještě jsem zapomněl říct, když budete mít nějaký dotaz, nebudete něčemu rozumět, co říkám, tak se mě klidně zeptejte, se vám pokusím odpovědět, když to budu vědět, jo? Nevždycky vím všechno, co vykládám, ale budu se snažit na to odpovědět. Jo? Je tady někdo, kdo třeba podniká nebo chce v budoucnu podnikat? Nikdo? Jeden? Dva? Tři? Super. Zbytek chcete být zaměstnaní nebo chcete trávit dovolenou u moře celý život? Nebo někde na horách? Super. V jakém oboru bys chtěl podnikat? Nebo podnikáš? A co děláš konkrétně, jestli to není tajné? Mám jakoby webový stránky, kde prodávám reklamu. Super, a tohle kde za tebou? Jo. A máš nějaké plány? A jaké plány, jestli to není tajné? Je to tajné. Super. Ne, to je fér, jo, to je fér. Jako, pokud máš něco, co nakopne ten trh, víš o něčem, kde je marketingová díra, co bys mohl prostě pokrýt, tak klidně si to nech pro sebe, já to respektuji.
jenom si udělej větší průzkum, jestli opravdu něco třeba takového na trhu není, jestli nemáš obrovskou konkurenci. Jo? Napadne vás nějaká firma nebo nějaký podnik, nějaký problém, kde se dají zpracovávat data? V jakých odvětvích? Já už jsem tady řekl e-commerce. Já jsem proklikl i slide, možná jste to stihli. Kde se třeba zpracovávají data? Kde je potřeba se rozhodovat dopředu? Co s tím zákazníkem udělám? Pojišťovny. To je prakticky napůl e-commerce systém, napůl mezi lidi. Jo, máš pravdu. Co dál? CRM systémy, říká vám to něco? Customer Relationship Management na zpracování informací o zákaznících pro jakoukoliv firmu, jo, než je získá. Co dál? Hrajete někdo hry? Super. Dají se tam zpracovávat data? Určitě se dají zpracovávat data. A teďka jaká, že jo? Někdo si tam kliká Farmville, někdo si tam kliká něco jiného a si říkáte, jasně, tady mám farmičku, tady mám ovečku, tady tohle, ale co ten programátor nebo co ten vývojář zatím on vidí? Co on od vás chce? On od vás chce dostat samozřejmě peníze. Jinak ten jeho produkt nemá smysl a tím, že by ho lidi hráli zadarmo, tak by z vás nic nedostal. Tak si zkusíme v průběhu dnešního odpoledne udělat takový modelový příklad, že já z někoho z vás udělám majitele smyšlené firmy a ty lidi kolem něj budou jeho zákazníci. Co vy na to? Tak ty si říkal, že reklamu, internet, to znamená něco ve spojitosti s marketingem, super. Takže a tam kolega za tebou tento má tajné, tak toho uděláme developera nějaké gamingové společnosti, který přišel na trhem s absolutně úžasnou hrou, kterou si nesmí nikdo nechat ujít. Jo? A tady na druhé straně, abyste nezůstali ochuzení, co uděláme u vás? Tu pojišťovnu? Pojišťovna se mi úplně nelíbí, to je takové úplně neflexibilní. U vás si uděláme nějaký takový úplně trošku jednodušší případ. Kdo chce být majitelem hospody? Super, tady kolega v první hnedka. Ten na to i vypadá. Bez urážky, jo? Myslím to jako nějak osobně. A za tebou budou tvoji štamgasti. Jo? Nebo jak kdyby zákazníci. To znamená, řekli jsme si tady tři příklady. Gaming, reklamu, uděláme z toho e-commerce, co mi to líp pamatuje. To znamená, z tvojí reklamy uděláme e-shop, jo? Nevadí? Super. Ne, jenom ať se mi s tím líp trošku pracuje, jo? A tady máme kolegu, který má hospodu. A dokážete si představit, jak tady v těchto třech odvětvích teda figurují data? Já u gamingu už jsem to řekl, ten vývojář prakticky potřebuje sledovat, kdo hraje, kdy hraje, co hraje, kde se nachází, kolik hodin denně hraje a tak dál. U toho e-shopu je to asi přinejmenším taky jasné, že potřebuje vědět, jak často nakupujete, jaké zboží nakupujete. Musí vás prostě nějak donutit, abyste koupili něco dalšího. A co ten majitel hospody? Jak ten může sbírat data? Co vás napadá? Určitě jste v hospodě někdy někdo byli, nebo v restauraci, nebo v takovém zařízení. Kdy se vracíte do restaurace? V jakých případech? Když se vám tam líbí, jo? Když vám tam chutná, příjemná obsluha, příjemné prostředí, rozumné ceny a tak dál. Ale to je všechno sice pěkné, ale jak ten člověk tam třeba může přilákat nové klienty? U gamingu si to dokážete asi představit, ne? Na Facebooku prostě vývojář release na hru, hrajou to všichni přátelé, všichni vás do toho nutí, hrajte to taky, jak si časem podlehnete, začnete to hrát taky. U toho e-commerce se dozvíte, jo, hej, tady ta firma má super služby, super produkty, jsem s ním absolutně spokojený i s reklamací a tak dál, tak prostě u nich začnete nakupovat taky. A co u té hospody? Tak je to na doporučení? Částečně taky, ale ne v takovém objemu, jo? Protože u toho e-commerce to jsou třeba desítky tisíc zákazníků, u toho gamingu jsou to miliony zákazníků. Ale u té hospody jsou to třeba stovky. To znamená, ten, kdo má tu restauraci nebo takové zařízení, má docela velký problém sehnat hlavně ty nové a
ty stávající si udrží, jenom když prostě bude dodržovat nějaký standard. Jakmile si naštve loajálního zákazníka jednou, tak se může velmi jednoduše stát, že on už nepřijde. Takže si musí dávat pozor na to, kdo je jeho jaký zákazník. A myslíte si, že některá z těchto odvětví, e-shop, gaming, restaurace, řeší big data problém? Nebo víte, co to je big data? Takhle, než se začnu ptát, nevíte. Když vám řeknu data, víte, co jsou to data? No, klidně, někdo něco řekněte. No, data jsou nějaké údaje, které slouží k něčemu. Jo? Statistická data, marketingová data, úplně cokoliv, co vám prostě poslouží k něčemu. Jo? Hospoda má stovky zákazníků. Řeší big data? Neřeší. Je to velmi malý objem. E-commerce má desítky tisíc zákazníků, jo, na e-shop tady Klučina. Jo, má super produkty, fakt doporučuju. Jo. Vezměte si kontakt a on vám něco prodá luxusního. Řeší big data problém, když má 10 tisíc klientů a každý prostě udělá jednou měsíčně 10 objednávek. To je 10 tisíc krát 10, krát 12 ročně. Ne, to není úplně big data, jo, to je pořád malý objem. To jsou, jak kdyby tady takové problémy se řeší lusknutím prstem. Gaming, tam je miliony uživatelů. Zaznamenává se tam absolutně všechno. Kdy jste na co kliknuli, co jste si vybrali za položku, kdy jste se zalogovali, jak dlouho hrajete. Je to big data problém? Není, bohužel. Big data problém, podle mě, řeší určitě na více místech na světě, ale na jednom říká vám něco CERN? Fyzikální měření, ústav a tak dál, tak tam řeší opravdu skutečný big data problém. Protože v tom jejich zařízení mají ultra super rychlou elektroniku, která generuje stovky milionů záznamů za vteřinu. A tohle už je big data problém. Ale ta samotná elektronika dokáže při tom zaznamenání vyřadit drtivě většinu záznamů, protože jsou zbytečné a ukládá se tak 0,1%. Jo? To znamená ne 1%, ale 0,1%, 0,01% záznamů. Ale to ze stovky milionů záznamů dělá kolik? Pořád je to hodně. Každou vteřinu, jo? Musíte uvažovat, že to je prostě v čase. To je potom zpracováváno velkou farmou procesorů, počítačů a tak dál a tak dál. Takže tohle je opravdový big data problém, jo? Kde jsou prostě kladeny specifické nároky, specifické požadavky na jeho řešení. To musí fungovat takhle. Rychle, tam oni si nemůžou dovolit chyby, protože to stojí velké obrovské peněz, jako velké množství peněz. I když to někdo dotuje, když oni si nějak vydělávají výzkumem, to prostě musí pracovat. Takže když někdo dneska tvrdí, že zpracovává big data, tak trošku, neříkám, že lže, ono je to hodně marketingový pojem, je to taková marketingová bublina. Jo? Tady je napsáno, že big data je jako sex teenagerů. Všichni o tom mluví, no, nikdo neví, jak to dělat. Všichni se myslí, že ostatní to dělají, tak tvrdí, že to dělají taky. Jo? Takže třeba tady, když bude pojišťovna tvrdit, řešíme big data problém, a kde ho řešíte, co děláte? Jako zpracováváte klienty nebo řešíte jenom vozový park vaší firmy, abyste efektivně se rozhodli, koho kam poslat, koho ne. Ne, neřeší big data problém. Tady e-commerce, to je taky, jo, neřeší big data problém. Gaming, tam je obrovské množství dat, ale úplně to není big data problém. Jo? My třeba máme klienta, který nám denně posílá 1,5 miliardy řádků záznamů z nějaké databáze o x sloupečcích a jako je to opravdu náročné se na to, kdyby to zpracovat, stáhnout, prezentovat mu to, ale není to opravdu big data problém. Je to něco, co se dá prostě technologicky řešit relativně, nechci říkat levně, ale v porovnání s CERNem rozhodně levně. Jo? Takhle vypadají data. Jo? Je to hromada údajů. Hráli jste si někdy někdo s legem? Co jste s tím dělali? Stavili, že jo? Takhle vypadají klientská data. Když za náma přijde nějaký klient, třeba z gaming oblasti, tak nám prostě poskytne jeho dataset a skoro nic nám k tomu neřekne. Jo? Tady máte kluci, jste machři, tak se poperte a ukažte, co umíte. Co musíme my udělat, když takhle někdo přijde? My si je musíme rozstřídit.
Jo, my jsme taky kluci, taky si hrajeme rádi se stavebnící, ale přece nebudeme míchat barvičky a nebudeme stavět nějakou věž, kdyby nedržela. Když ty data se třídíme, tak je nějak uspořádáme, aby jsme našli spojitost. Jo? To žluté, to můžou být třeba vaše příjmy. To červené můžou být vaše ztráty. Můžete se to takhle představit. Ale můžeme tohle představit, jak kdyby klientovi, že tohle jsme dostali z vašich dat, protože tohle je on schopen získat i sám, jo? Když se na to bude trošku dívat hlouběji. Ne, klient to chce jednoduché. Klient to chce vidět takhle. A toto taky není big data problém, jo? Kolik tam je kostiček? Tak 150 v jedno sloupečku? Víc ne. Teďka, když jsme se bavili o tom, o těch klientech, jo? Tady restaurační zařízení, tam e-shop, tam gaming. Jak si myslíte, že se dají klienti rozdělit do nějakých skupin? Je třeba rozdělovat klienty, nebo prostě platí, neplatí? A to mi stačí. Nespějte mi tady. Podle věku, super. Co dál? Podle příjmu? Ale já o klientovi nevím, jaký má příjem. Když vlastním třeba nějaký e-commerce systém, e-shop, tak já nevím, z čeho zjistím, kolik ten... Jakoby z mého příjmu od toho klienta. Nevím, kdo to tady říkal, ten příjem. Jo? To znamená, jakoby příjem můj od toho klienta. Super, co dál? Pohlaví, no paráda. A proč to potřebujeme, tady tohle, všechno? Ona je vždycky srandovní, když někde řekneme, že měříme i pohlaví, jo? Všichni mají radost. Ale není to tak, jak to vypadá. Je to důležité, aby jsme se mohli dál rozhodnout, co s nima udělat. Takže si ty klienty rozdělíme, jo? Podle těch vašich parametrů. Podle zisku, nebo podle toho, jak nám přináší revenue, podle pohlaví a podle věku. Super. Když bude mít klient věk 18 až 35, tak je to mladý člověk a můžeme mu nabídnout něco dynamického, že? Protože mladí se zajímají o nové věci. Super. Když to bude někdo starší, nějaký senior, tak co takovému člověku můžeme nabídnout? Třeba v restauraci. Krémovější polívky. To je super. Jasně, ale... Dobrý, super, beru, ale takový člověk třeba nebude mít zájem o nějaké koktejly, long drinky a takové věci. Jo. Bude prostě si stát za svým, má tu svoji chuť už 30 let nezměněnou a nechce experimentovat. Takže tomu určitě nebudeme nabízet něco, co by nechtěl a něco, co by ho mohlo od nás odradit. U toho e-commerce, to je stejné. Jo. Tam se dá detekovat, co ten klient bude od vás potřebovat. Na základě toho, co už od vás koupil. Jo. Když je to nový klient, tak to není úplně problém zjistit, o co by měl zájem, ale nikdy nevíte, odkud přišel a proč přišel. Jo? Víte třeba, jak se dají získávat noví klienti do firem pomocí analýz a nějakých takových věcí? Nebo jak celkově funguje takový ten kolotoč, kterému se říká sales cycle? Co všechno musíte udělat, aby ten klient k vám přišel a utratil vás peníze? Musí se o vás někde dozvědět, musí o vás získat nějaké reference, musí tady nějak přijít, až přijde, tak se o něm teprve něco dozvíte. Je možné to zjistit i nějak předtím, než k vám přijde? Jo, určitě je, k tomu se dostaneme za chvilku. Jak by se dal nazvat tady takový ten sales cyklus? Souvisí to s marketingem. Ne, já jsem tohle jsem teď řekl, sales cyklus. Jo? Je to něco, co značí nějakou dobu, než k vám ten zákazník přijde, než něco utratí, než utratí znovu a tak dál a tak dál. No to souvisí taky s reklamou. Když nemáte reklamu, tak prakticky o vás nikdo neví. Jo? Ovzlášť u toho e-commerce. Když tady kolega bude mít e-shop, bude nabízet zboží, ale nikdo o něm nebude vědět, na internetu o něm nebude ani zmínka, tak u něho pravděpodobně nikdo nekoupí. Jo, musí vrazit nějaké peníze do reklamy. A někteří lidi si myslí, že čím víc peněz vrazíme do reklamy, tím víc peněz nám to přinese. Jenže i ta reklama se musí dělat rozumně.
Jo, protože čím víc peněz zasypete na začátku, neznamená automaticky, že víc peněz vám to přinese. Takhle to, kolikrát, takhle to asi v 50% vypadá v praxi. Že prostě ten klient neví, kam ty peníze cíleně spát, aby mu zvýšili zisk. Teď se podíváme na takovýhle pěkný obrázek, který vám můžu na každém příkladu takhle vysvětlit. Třeba u té restaurace. Jo? Tady tohle je takzvaný sales funnel, který vám říká, v jakém stádiu se ten váš potenciální zákazník vyskytuje. Jo? Třeba, nevím, jestli tady někoho za sebou znáš, ale určitě některé lidi neznáš osobně a chtěl bys je přilákat. Jo? A teďka to jsou ti lidi, kteří chodí kolem tvojí restaurace a nevíš, jak je tam přilákat. Co uděláš? Jo? Víš, že to jsou prostě lidi, které tam chceš dostat, aby si z nich dostal peníze. Co bys udělal? Úplně ideální, jo? Vrazit tam člověka, protože lidi mají, i když třeba nemají rádi osobní kontakt, když bude někdo osobně lákat před tou restaurací, pojďte, máme tady skvělou husičku, dneska speciální nabídka, blablabla, jo? Šéf kuchaře, tak ti lidi začnou přemýšlet, OK, přijdeme, ale kdy ho tam musíš postavit, toho člověka? Přes oběd. Až budou chodit kolem, to samozřejmě ano, nebudeš tam stavit v 2 ráno, když máš zavřeno, že? To je jasné. Ten člověk se nechá zlákat tvojí nabídkou, některý samozřejmě nenechá, jo? Někdo nemá čas, někdo jenom uletí, někdo ti nebude rozumět česky, jo? To se může stát. Ale ten člověk, co ti bude poslouchat, začne mít třeba chuť. Ty ho musíš navnadit, aby za tebou přišel. Takže když za tebou přijde, tak už je to takový potenciální klient. Jo? On se nechá usadit, objedná si, samozřejmě dokud ti nezaplatí, tak není tvůj. Jo? Může odejít bez placení, protože třeba nebude spokojen, bude chtít se u servírky uplatnit, jakože už si platit, ale ona tam třikrát nepřijde, tak prostě odejde a už se nikdy nevrátí. Jo? To všechno musí být prostě dokonalé. Jo? Musí to prostě jet, fungovat, mrskat. Takže takový člověk se ti postupně propadává do toho funnelu, jakoby níž a níž, a tvůj je v případě, až je ve stavu close, to znamená, kdy ti zaplatil za tvoji službu, za tvůj produkt, nebo za nějakou položku v té sociální hře, tobě za nějakou objednávku. Jo? Protože u tebe je to možná trošku ještě jinačí, u toho gamingu taky, protože to vždycky záleží podle zákonu. Máš možnost 14-denní záruční lhutu, že to třeba můžeš vrátit bez udání důvodu a pořád ty peníze nejsou tvoje, dokud je nemáš na účtě prakticky. Jo? Jak je to v případě třeba tady toho e-commerce? Které lidi tam prostě potřebuješ dostat? Ty, které neznáš. A teďka, jak můžeš tam prostě nalákat lidi, které neznáš a které si nemůžeš ani nechat doporučit? Máte někdo nějakou představu, jak by to asi mohlo vypadat? Tady jsme říkali věk, pohlaví, na základě podobnosti těch lidí. Jo? Třeba na Facebooku. Víte, jak funguje reklama na Facebooku? Bys mohl možná vědět. Na základě zájmu. Na základě zájmu všeho. Jo. To je správně. Teďka můžeš na základě zájmu těch lidí, myslíš, kteří prostě mají zájem o ten produkt, o tu firmu, o tu společnost a tak dál. Můžeš nějak zvýšit tohle povědomí? Bez toho, aniž by ti lidi doporučovali sami, můžeš prostě to rozšířit sám? Přesně. Můžeš zadat reklamu, která zacílí na ten segment podle věku, podle zájmu, jo, podle toho, jestli má rád někdo modrou barvu, podle toho, jestli někdo jí moc, málo. Všechno tohle se dá prostě cílit. A to samé to funguje u gamingu. Jo? Tam se to dá taky cílit. Některým klientům se nabídne tohle, někteří se nalákají na tohle, a některým se dá prostě roční užívání zdarma, a tak dál. Nemá tu vás moc zatím? Zatím mi rozumíte všichni? Tak trošku, ani ne, že? Jo, super, tam ten, co má tajný projekt, ten mi rozumí. To je můj člověk. Ten přijel se mnou, jo, kdyby nahoru. Ne, dělám si srandu. To znamená, tady
tady přichází na řadu kdyby náš startup Futurelytics, který pomáhá segmentovat ty vaše klienty. A my jsme byli primárně ve stádiu, kdy jsme segmentovali vaše stávající klienty, jo, že bylo jednodušší zpracovat tu vaši základnickou bázi na základě údajů, věk, zájmy a tak dál a rozdělit vám ty klienty do nějakých kategorií, protože je mnohem jednodušší starat se o vašeho stávajícího klienta a získat z něho víc peněz, než získat nového. To samé je mnohem jednodušší a méně nákladnější získat zpět klienta, který u vás už něco nakoupil a je nespokojený, než získat nového. Protože ono je to dneska extrémně drahé. Jo? Tady ty kampaně, kor třeba na Facebooku. Chcete udělat speciální kampaň na věkovou skupinu, ale ta škálovatelnost není úplně tak skvělá a ten efekt je sice super, že ti přivede nové klienty, ale ještě to neznamená, že u tebe něco nakoupí. Jo? Oni se můžou třeba zaregistrovat v tom tvém shopu, naházet si něco do košíku a potom budou otálec koupí. Řeknou si, OK, já se podívám ještě jinde. Jo? To samé u toho gamingu a u tebe, to je to trošku specifický příklad, jo? Tam když někdo přijde a naháží si něco do košíku, tak to není restaurace. Jo? A my teda našim klientům pomáháme stylem, že představte si třeba tady, jo, je to jednoduchý příklad, má 100 klientů. 20 klientů jsou jeho VIP zákazníci, kteří mu nesou nejvíc peněz. Říká vám něco Paretovo optimum? 80 na 20? Tady, slečna, co to znamená? 80 na 20? Přesně tak, to je ono. Jo? A ne, že by to byla teda tak jednoduché ta analytika, kterou děláme, ale de facto je to prostě Paretovo pravidlo. Jo? Že asi 20% klientů, což jsou vaši VIP, případně nejvíc loajální klienti, vám přinesou nejvíc zisku. To znamená, že kdybyste se přestali starat o těch 80% o ten zbytek, tak budete mít prostě pořád 80% příjmu a to vás udrží pořád nad vodou. Jo? Protože těch zbývajících 80%, kteří nejsou mezi těmi 20, vás stojí strašně moc nákladů. Jo? Protože je relativně jednoduché starat se o VIP a loajálního klienta, protože to je klient, který je spokojený, který u vás nakupuje často, který u vás nakupuje hodně. Jaké vás napadají další segmenty takových lidí? Co třeba? Máme VIP klienta, loajálního klienta. Co dál můžete mít za klienta? Nespokojený, přesně tak. To je takový ten, který pravděpodobně odejde nebo už odešel. Proč odešel? Protože je nespokojený se službami. Jo? Neuklizeno, jo? Nechutná pivo, špinavé sklo v e-commerce. Nikdo se s ním nebaví, když si něco objedná a přijde mu to až za týden. Vaše objednávka byla zpracována. Takový člověk si to mezi tím koupí jinde. U gamingu. Nefunguje mi to. Spravte to. Neděje se nic 3 dny, ten člověk je nespokojený, už tu hru hra znovu nebude. Jo, když se o něho nikdo nebude starat, když se mu nikdo nebude věnovat správně, tak o něho přijdete i o ty peníze. Co dál? Jaci klienti, ještě jsme tady něco vynechali. Přesně, kdo to říkal. Jo, jednorázoví klienti. Ti jsou na jednu stranu super, na jednu stranu nejsou super. Je super, že teda za váma přišli, že si něco koupili. Ale koupili si to jenom jednou. Proč? Proč si to koupili jenom jednou? Prosím? Třeba to jenom jednou potřebujou. Přesně tak. Co dál? Nebo to třeba nebyli spokojení úplně. Jako koupili si to, ale nebyli spokojení. Co dál? Potřebují to jednou za čas. Jo, může to být třeba jeden produkt. Jo, třeba e-commerce, budeš prodávat oblečení, někdo si objedná tričko. Nakoupil jednou, protože si tě chtěl vyzkoušet. Jo, jestli máš kvalitní produkt, jestli opravdu dodržíš tu cenu, jestli dodržíš dodací lhutu a tak dál. Teďka znovu u tebe nenakoupil. Je to třeba před měsícem. Proč? Takový člověk ti neřekne, proč u tebe nenakoupí znovu. Jo, to z něho nedostaneš nikdy. Někdy možná, jo, když mu pošli dotazník, prostě u nás nenakoupil dále, byli jste spokojeni s našimi službami a tak dál, ale kolik lidí z vás na to odpovídá? Nikdo, že? Nikdo na to nemá čas.
Ale kdyby jste nebyli spokojení, tak co? Tak si každý najde tu minutku a odpoví, hej, nebyl jsem spokojený tady s tímhle a příště se mi víc věnujte. Čekal jsem lepší služby. Jo, nikdo se se mnou nebavil. A tak dál. Takže my de facto z těch dat, které vy můžete mít jako naši zákazníci, tak vám to rozdělíme na základní segmenty. Jsou VIP, loajální klient, jednorázový a ten, co odejde, nebo odešel. Co s nimi můžete dělat s těmi klienty, abyste z nich získali víc peněz? Máte nějakou představu? Třeba tady, v restauraci. Jeho VIP klienti jsou jeho štangbasti, to je ta řada za ním hnedka. Jo? A jak z nich dostane víc peněz? Může jim dát třeba nabídku? Dám vám 1+1 zdarma? Získá z nich víc peněz? Co myslíte? Ne, štangasti tam nebudou chodit víc. Štangasti už tam chodí dost často. To je možné, ale ti štangasti většinou chodí s těmi známými, s kterými už to hospody chodí. Takže už tam gasta určitě nevyhrájete se slevou. Jo, že mu dáte prostě 1+1 pivo zdarma. O něho se musíte starat trošku jinak. Dáte mu prostě nenápadný bonus, který nebude stát nic. Jo? Třeba u toho e-commerce. Bys mohl třeba pozvat toho svého nejlepšího klienta na oběd. Jo? Tebe to stojí pár korun a on u tebe utrácí stovky tisíc. Jo? Když mu dáš tomu klientovi VIP něco, co je jak kdyby prostě slevový bonus, jo? 2+1 zdarma, nebo na příští nákup 10% sleva, nebo cokoliv, tak on jako bude sice happy, ale to on nepotřebuje, protože on nakupuje jenom u tebe. Co u toho loajálního? Mohlo by to tam fungovat? Co myslíte? To je klient, který nenakupuje tak často jako ten VIP klient, ale nakupuje dost často a vy ho potřebujete přinutit, aby nakupoval třeba víc. Jo, u něho to třeba může fungovat. A nebo mu třeba nabídnete produkt, který u vás ještě nekoupil, ale ve spojitosti s tím, co už nakoupil. Jo? Protože je důležité i rozhodovat se na základě toho, co nabízíte. Třeba oblečení. Jo? Když budou u tebe nakupovat nějaké kočky, tak všechny holky zajímá, co? Boty, kabelky. Jo? Budeš mít nové zboží, hnedka jim mailuješ. Ahoj, mám nové tohle. Kabelku Vuitton, jo, s poloviční cenou. To by sice trošku smrdilo tím, že to není originál, protože tu za poloviční cenu asi neseženeš, ale musíš nějak ty klienty nalákat. U těch jednorázových, to už jsme vlastně říkali, že? Tam je trošku problém, jak tomu dostat. Co u těch klientů, kteří byli nespokojení? Ti, co odejdou? Super. Super, to by mohlo fungovat, ale teďka ještě se podívejme na jiný úhel pohledu. Můžete být s nějakým klientem nespokojení vy? Jo, zatím jsme se bavili o tom, že ten klient není spokojený s vašimi službami. Přesně. Jo, tady ten klučina ví, o čem mluví, protože má něco s reklamou. Teďka momentálně má e-shop, jo? To může být třeba člověk, který vás denodenně bombarduje e-maily, vám telefonuje na podporu a stěžuje si, hej, nejsem spokojený tady s tím tričkem. Čekal jsem, že bude azurové, ono je modré. Já třeba teda nevím, jaký je rozdíl mezi azurovou a modrou. Jo, ale vy mu prostě budete tvrdit, odpovídá to tomu, co je na webu. Obrázek je popsán jako ilustrační, to znamená, může tam být nějaká odchylka. Kor. Dneska každé zařízení má trošku jinou barevnou hloubku. Jo. Každý počítač tu modrou zobrazí jinak. Takže ten klient si nepředstavil ten ideální produkt a prakticky nemá nárok ho vyměnit, když už ho třeba používá. Jo. A takový člověk vás bude prostě stát peníze. Bude vás stát energii, bude vás neustále bombardovat. Já chci svoje peníze zpátky. Ho to nestojí nic, ho to stojí třeba minutu, dvě času denně. Ale vás to stojí moc energie, protože on vám může jméno poškodit. Takže i s takovým klientem můžete být vy nespokojení. Neznamená to, že zákazník je náš pán. Musíte si umět dobře vybírat, o koho se postarat a o koho ne.
Ale když to bude třeba nějaký člověk, který u vás nakoupil 10krát a stěžuje si s jedním produktem, tak to nebude člověk, s kterým byste měli být nespokojení, on je fakt nespokojený s jednou vaší službou. On se rád vrátí, pokud napravíte tu chybu, za kterou třeba může on. Jo? On potom bude spokojený, že jste mu to tričko vyměnili nebo vrátili peníze. Nebo nabídli jiný produkt za ty peníze. Taky docela dost často funguje. Jak může být majitel restaurace nespokojený s klientem? Může mít nějakou klientelu, s kterou on je nespokojený? Někoho, koho tam nechce? Přesně tak. Problémové lidi. Jo? To jsou... Prosím? Jo, to bylo tady právě rváče vepředu. Jo, problémové lidi, to jsou takoví ti, kteří přijdou na 1, 2, 3 piva a způsobují problémy, protože je to baví. Takové lidi on tam nechce. To znamená, on potřebuje o nich vědět dřív, než mu tam přijdou, aby jim mohl říct, pánové, odejděte. Jo? Protože když tam přijde takový člověk, tak on dělá jenom problémy, má z toho zábavu, ale pokazí tu náladu i těm ostatním, těm štamgastům. Jo? A když se tohle třeba bude opakovat, tak ti štamgasti tam přestanou chodit. To jsou jeho peníze. On je prostě musí udržet, musí si je získat a tak dále. A tady ty, co nechce, ty prostě musí vyhodit. Je to tak, jo? Nemůžete to řešit stylem, ano, chceme co nejvíc zákazníků. Ne, vybírejte si je. Jasně? Na něm poslat policii, ale co teda s tím zákazníkem, s kterým nejsem spokojená? Že já zase mi na to neodpověděl, chci se ptát, co se zákazníkem, co není, se kterým já jakoby ano? Nejsem spokojen, tak jak se ho můžu zbavit? Už mu neprodám nic dalšího, třeba. Jasně? Vždyť každý obchod je dneska prakticky smluvní a když někdo uvede cenu a vy s ní souhlasíte, tak nakoupíte, ale když někdo bude po vás chtít zboží a vy víte, že to je problémový zákazník, tak mu to nemusíte prodat. Jo? To neznamená, že když nabízím prostě službu, tak dívejte, vy jste problémový zákazník, vám bohužel už nic neprodám, zablokuju mu nákupní účet a tak dál, jo? Tady není prostě povinnost, že musíte. Jo, dobrý. Jo, prostě takové lidi chcete odstřihnout, jo? Chcete určitě odstřihnout třeba i neplatiče. To jsou lidi, kteří hned, jo? To jsou lidi třeba, kteří využívají vaše služby, ale neplatí vám je. Jo? To jsou kolikrát u softwarových věcí. Využijí prostě nějakou dobu zdarma, potom to nějak obkecají, že poslali fakturu a tak dál, využívají to prostě zadarmo a neplatí. Takové lidi taky nechcete obsluhovat. Takže taky co? Tak jim neprodáte. Jo? Je to sice trošku, může to znít trošku hnusně, ale to jsou lidi, kteří vám pálí strašně moc peněz, strašně moc energie. A nic z nich nedostanete. Nebo respektive nedostanete minimálně z nich to, co by vám přinesli. To je další věc, ale pokud je to problémový klient, tak on působí i problémy jinde a dá se s tím něco zase dělat. Jo? Pokud ten zákazník nebude spokojený jednou, tak se to vždycky budete snažit vyřešit, aby on byl spokojený pro příště, aby vás nehanil. Jo? Ale pokud ten člověk bude prostě problémový pokaždé, tak prostě nedá se nic dělat a nebudete chtít s ním dál spolupracovat. Jo? To je to samé, když přijdete do práce a nebudete odvádět svoji práci, tak vás zaměstnavatel co? Vyhodí. Může to udělat? Může. Jo? Protože ho stojíte víc peněz, než mu přinesete. Tam byl dotaz? Příklad, který jste uváděl, je velmi hraniční a problémový minimálně v tom, že jestliže tady toto začnou používat například banky, vy jste uvedl příklad, přijdou tam lidi, budou dělat problémy, dají se jenom 3 piva, ale jestliže to jakoby převedeme na banky, tak oni můžou sledovat moje finanční chování, zjistit, že i když já jsem řádný zákazník, který všechno bude platit, tak si jim nevyplatím, odmítnu mě dát okamžitě půjčku, jen protože si jim nevyplatím. Pokud vím, tak je to zákonně ošetřeno a banky toto nesmí dělat, to znamená nesmí využívat tam mining na tyto případy. Přitom to dělají, ale jenom pro sebe, nesmí jakoby to prokonat. Já to řeknu na mikrofon, jo? To téma bylo, že banky, kdyby tohle využili, jakoby tohle hraniční téma, že si o vás zjiští data miningem, jaký jste klient, to znamená, máte nějaký příjem, máte nějaký výdej a oni si vás vyhodnotí jako člověka, který třeba
nesplácel někdy nějakou půjčku, tak na základě toho vám prostě nedají další půjčku, nedají vám hypotéku, nedají vám ji jinde, tak tohle banky nesmí dělat. Jo? Tady je to ošetřeno zákonem, tady v tomhle případě. V případě toho e-commerce, to je na majiteli toho daného obchodu. Jasně, je to hraniční, to je, ale pokud takový člověk prostě existuje, banka to nesmí dělat, jo? Tam jsou ty jiné důvody, tam jsou ty zákonné, ale určitě nebudu obsluhovat klienta, prostě, který mě stojí 100 000 a nedostanu z něho ani korunu. Jo? Je to trošku hraniční, není jednoduché s tím pracovat. Jo? Vždycky se musíte rozhodnout, co ten klient vám udělal, nebo co vy jste udělali jemu. Jo? Protože v prvé řadě, když je ten klient nespokojený, tak napřed vidíte tu chybu u sebe. Ale třeba s časem zjistíte, že za to může opravdu on. Jo? Se někdo hlásil? Ne. Takže já jsem říkal, že my se v té analýze vyskytujeme tady dole, u těch segmentů, u těch zákazníků, které už máte, ale samozřejmě umíme vám i sehnat nové zákazníky, především na sociálních sítích, jo? Podle toho škálování, podle věku, podle zájmu a tak dál. Tomu se říká look-alike modeling. To znamená, že nacházíte mezi těmi klienty nějakou podobnost. Všechno to je jenom díky tomu, že každý účastník, který má facebookový účet, Twitter účet, o sobě sám zveřejňuje informace. Jo? Všichni tam dáváte fotky, všichni tam máte, co jste studovali, všichni tam máte, kde pracujete, všichni tam máte, byli jsme tady tehdy a tehdy, koupili jsme si tohle, utratili jsme toto. Takže na základě tady těchto veřejných dat, jo, pokud nemáte jenom privátně uzamčená, se dá prostě určit podobnost toho klienta a dá se vám udělat nějaká nabídka, i když nejste naším klientem, například. Jo? Jo, tady je znázorněno to Paretovo pravidlo, o kterém jsem mluvil před chvilkou, že 20% klientů vám nese 80% peněz. Ono to není nikdy 20%, ono to je třeba 15%. Ale i tak je to hodně. A když byste fakt odřízli ten zbytek, dejme tomu z 10 000 lidí 20% je kolik? Těžké bez kalkulačky, že? 10 000 a 20% z toho? 2000? OK, takže kdybyste odřízli těch 8 000, tak pořád vám těch 2000 klientů přinese hodně peněz, abyste se nemuseli o ty další starat. Protože každý klient vám nenese jenom peníze, každý klient je i váš jakoby nákladovou položkou. Jo, musíte mu to zboží doručit. Jasně, on si zaplatí to doručení, u toho gamingu je to jednodušší, tam se doručení neřeší, tam se prostě deployne nová hra, nová feature, nějaká nová položka, jo, nová ovečka, jo, a tak dál. Tam je to trochu cenově jinde. Potom další věc, na kterou si musíte dát pozor při zpracování dat, je, že žádný klient není stejný. Nebavím se teďka o tom, že jeden klient je VIP klient, druhý je loální a tak dál, ale i každý z této sekce může být prostě se službou spokojen i nespokojen. Jo? VIP klient třeba na základě analýzy může být i ten, který u vás za poslední 2 měsíce nakoupil každý den něco, ale to z něho ještě nedělá VIP klienta. To z něho dělá klienta, který u vás nakupuje často nějaké zboží. Jo? VIP klient se stává dlouhodobě, když je spokojený, když s ním musíte s ním komunikovat. Nový klient, který u vás utratí třeba 1 000 000 korun za třeba u toho e-shopu za nepřeberné množství dalších věcí. Jo, co jsme to říkali, obchod oblečení, to znamená za trička, za boty a tak dál, to může být někdo, kdo to třeba jenom dál předprodává. To už není klient, to už je potenciální partner. A tady tohle je třeba detekovat v těch datech, abyste s tím mohli pracovat. Jo? Většinou takový člověk, který u vás nakupuje a dál přeprodává, tak se ozve sám, jo? Že chce uzavřít nějakou partnerskou kontraktorskou smlouvu a
navážete s ním jiné partnerství, takže se to řeší trošku jinak. Cancel kontrakt, to jsou prakticky ti klienti, kteří nejsou spokojeni. Můžete mít klienta, který třeba nekoupil a je nespokojený? Přesně, může být nespokojený, že si nic nevybral. Jo? Vy mu třeba nabízíte reklamou nějaký produkt, který nemáte. A to je vaše chyba. Jo? A takového klienta uspokojíte jenom tím, že mu ten produkt dodáte. Přesně tak. Co dál? I nepřehledný web? Přesně tak. On se u vás zaregistroval omylem. Například. Jo? Že si myslel, že prodáváte něco úplně jiného. Příklad, jo? To je super. Klikal jsem se na to, ale hned tam vyskočilo, že vyloženě tady máš akci, dej nám e-mail a nemohl jsem se podívat ani do toho obchodu, do, co prodávají nic, pokud jsem nevyplnila e-mail. Tak jsem prostě odešla a nikdy mě tam neuvidí. To je taková trochu otravná forma reklamy. Oni vás zaujmou nějakou nabídkou, ale než máte možnosti prohlídnout ten produkt, tak vás prostě otravují s tím, zaregistruj se, dej nám e-mail, my ti budeme posílat každý měsíc newsletter o dalších produktech, ale oni chcou jenom získat ty informace. Jo? To, když se vrátíme tady k tomu, tak oni tímhle získávají to úplně nahoře. Jo? To neznamená, že tu nabídku si klikla někde v e-mailu, ale někde na internetu tě zajímalo něco, tak oni chcou prostě už hnedka vědět, kdo jsi. Protože oni neví, jak jinak na to přijít, než tak, že jim dáš na sebe e-mail. Jakmile jim dáš e-mail, tak se posouváš do té kategorie níž. Oni už o tobě ví, alespoň e-mailovou adresu, případně jméno. Jo? V té červené sekci si pro ně úplně někdo neznámý. Takže tohle je taková forma trošku otravná. Taky to nemám rád, jo? Že vidím nějakou skvělou nabídku a kliknu na to a už to prostě po mně chce číslo kreditní karty. Třeba. Jo? Jo, tady jsme se bavili o té základně. Takhle vypadá prakticky náš produkt, který prodáváme klientům, je to jenom jedna jeho část. Tady tohle nám funguje k jejich nalákání. Nejlépe to funguje tak, že tady na tomhle obrázku jsou nějaká demo data, nějaké demo údaje, které se dají prezentovat klientovi. Ale co vás jako zákazníka nejvíc přesvědčí o koupi? Čehokoliv. Nebavíme se teďka o tom, že máte firmu, nebavíme se o e-commerce, nebavíme se o restauračním zařízení. Co vás nejvíce naláká, abyste něco koupili? Preference? Kdo to říkal? Jaké preference? Jo, reference. Jo, se rozuměl preference, protože nevím, co to znamená. Ano. A cena. To je přesně ono, jestli to potřebuju. Když mi někdo nabídne něco, třeba teďka začíná být zimní období a přijde mi, nebo někdo mi nabídne čepici, tak pravděpodobně ji potřebuju, protože se blíží zimní období a čepici nemám, to ten člověk třeba může vědět od někud, nemusí, ale když mi nabídne tu čepici, tak ví, že ji potřebuju a já budu rád, že se někdo o mě zajímá, že se o mě někdo stará. Takže já si ji koupím. Jo? Jak to funguje, jak si myslíte, že to funguje tady, když ten klient přijde a u toho e-shopu třeba má stovky tisíc klientů a nevyzná se v nich. Myslíte si, že ho uspokojí takováhle demo analýza, kde on vidí, dobře, tady máte nějaké smyšlené jména, smyšlená čísla, vypadá to všechno pěkně, hraje to všema barvama. Ne, toho nepřesvědčí. On chce vidět svoje data. To znamená, že to funguje stylem, že mu uděláte nějaký proof of concept, kdy stáhnete jeho objednávky, jeho zisky, jeho náklady, proběhne to všechno analytickým modelem a vyplivne mu to jeho konkrétní zákazníky a on už je spokojený. A jeho konkrétní produkty. Kdo co lidi nejvíc kupují? Který člověk to nejvíc kupuje? Co je prodejní bestseller? Co je něco, co se mi valí na skladě a vůbec to nikdy neprodám? Jo? Tohle toho člověka zajímá ho to dopředu. Protože on se musí rozhodnout, jestli tenhle produkt nakoupí do skladových zásob nebo ne. Případně, když se mu něco valí na skladě, tak o tom pravděpodobně ví, jo, protože ho to zakopává každý den, ale
tak nějak to funguje. U toho gamingu, jak si myslíš, že to funguje u gamingu? Funguje to taky obdobně. Ten člověk chce vidět zpracovaná svoje data o těch svých hráčích. A co ho zajímá u těch lidí? Kromě tady těch segmentů, když mu to vysvětlíme. Přesně, jak dlouho hrajou. Tomu se říká Customer Lifetime Value. A u toho gamingu je to hodně ošemetná věc, protože vaše hra bude populární jenom díky tomu, že se hraje co nejdéle. Ano, protože ji bude hrát co nejdéle největší množství lidí a je největší pravděpodobnost, že se za ní utratí více peněz. Ale u toho gamingu tak 95% lidí to hraje free verze a jenom těch 5% si připlácí. Ale i to je důležité. Jo, to je velké množství zisku, když to bude z milionu lidí, z 2 milionů lidí, z 10 milionů lidí, prostě jenom 5%, kteří občas něco nakoupí, zakoupí licenci nebo nakoupí nějakou položku do hry za $5, za 10, tak je to prostě velké množství zisku a čím déle ta hra pro něho bude atraktivní, tím déle on bude hrát a tím víc bude utrácet peněz. Co u toho e-commerce? Taky je důležitá customer lifetime value. Jo? Když ten zákazník bude nakupovat u vás, tak chcete, co chcete od toho zákazníka, aby nakupoval pořád. To znamená, je to hodně práce nabízet nové produkty. A u e-commerce je i důležité ne přetahování klientů, ale aby u vás nakupoval i jiné zboží, než to, co pravidelně třeba nakupuje. Takže třeba rozšířit sortiment, nebo pokud máte širokou škálu, tak prostě toho člověka donutit, aby nakoupil jenom u vás. Napadá vás něco dalšího? Ten se usmívá s tajným projektem. Jsem k vám moc zády, že tady? Tady je jenom zmíněný detail, to si potom ukážeme i naživo, jak to vypadá přímo v našem produktu. Že VIP klienti vám přinášejí 81%, jo? A těch VIP klientů je jenom 13%. Z nějakého počtu 120 tisíc asi. Jo? Což je dost podstatná suma, je s nimi méně práce než s těmi ostatními klienty. Retention, revenue, reach. Teď si všímám, že jsem nezvolil úplně dobře ty bílé popisky, ale pod retention je, jak udržet jednorázově nakupující lidi, revenue, jak prodat více, a reach, jak najít nové zákazníky. To je všechno něco, co jsme tady už trochu zmínili. A existují metodiky, jak to udělat. Jak třeba uděláte to, že prodáte tomu loajálnímu zákazníkovi více? Napadá vás něco? Už jsme si tady všechno sice říkali, ale existují na to nějaké metody. Jo, super. Super. My jsme tady zmiňovali něco 2+1 zdarma, ty jim nabízíš balíček, jo, pohoda. Jak získat nové zákazníky, to už jsem taky zmiňoval, look-alike modeling. Jo, že na základě vašich preferencí, třeba dejme tomu, ten look-alike modeling funguje takhle. Vezmu vás tady jako učebnu, jo, všichni lidi, co jste tady, a ty třeba budeš mít ráda modrou barvu, budeš mít ráda biopotraviny, tvoje oblíbené auto je Ford, něco a strašně ráda utracíš za oblečení. Jo, příklad, neříkám, že to je pravda, ale je to příklad. A teďka, když tady najdu v učebně nějaké lidi, kteří ti budou podobní, jo, budou mít rádi modrou barvu, budou mít rádi jako potraviny, ale jejich oblíbené auto bude třeba Audi, tak můžu o nich říct, že třeba neradi kupují oblečení. Jo, to nezáleží, jak kdyby ten lookalike modeling není jenom na tom, že hledáte podobnost v lidech, abyste jim prodali to samé, hledáte podobnost s nějakou odlišností, abyste jim prodali třeba opačný produkt. Jo? Co si třeba myslíte, že se v sobotu nejvíc prodává v supermarketech? Co? Já jsem to neslyšel. Alkohol. Může být. Co dál? Potraviny?
Jasně, ale asi nezvýšíme u lidí prodejnost, když jim dáme, jo jasně, dobře, lidi jsou tady jako kobylky a když jim dáme akci na mléko, tak si koupí 2 kartony do zásoby, jo, to je takové křečkojídní. Ale určitě nebude fungovat, když jim nabídneme slevu 10+1 zdarma, jo, bude to fungovat, ale není to to, co chceme, jo. Vám řeknu, co se prodává v sobotu nejvíc. V sobotu dopoledne konkrétně. V sobotu dopoledne se v supermarketech nejvíc prodávají plínky a pivo. Napadá vás proč? No, je to jednoduché, jo? Rodina s dětmi, manželka se stará doma o děti, uklízí, vaří, tak pošle chlapa nakoupit. Kup plínky. A když v tom regálu já budu chytrý prodejce, když v tom regálu vedle těch plínek dám pivo, tak on si udělá prostě radost. Jo? Jako vám to připadne jako nelogická spojitost, ale tohle všechno jde vyčíst z dat. Jo? Co lidi kupují a kdy to kupují? Co jim v tu chvíli mám nabídnout? Tady od plínek piva počínaje až po přes elektroniku, až po oblečení, po cokoliv. Jo? Co třeba vy nejvíc nakupujete? Skripta? Třeba? Co nejvíc nakupujete? Nestejte se. Čokoládu. Super. Rum. Rum je zajímavý produkt. No, to je rozumně uložená měna. Za co rádi teda utrácíte? Třeba já třeba strašně nerad běhám po obchodě z jednoho konce na druhý, jenom proto, abych si koupil pečivo, šunku a něco dobrého k tomu. A proč to ty obchody dělají? Proč neustále stěhují ty regály? Přesně, abyste museli projít celý obchod, abyste tam strávili víc času, to je ta customer lifetime value, ale toto není úplně ta správná. Jo? Oni vás tam chcou zdržet co nejdéle, abyste si prošli všechny oddělení, abyste nakoupili toho víc. Jak třeba fungují, víte, jak, máte představu, jak třeba fungují ty klubové karty, kde sbíráte nějaké smyšlené body a dostáváte za to nějakou nabídku? Máte představu, jak to asi funguje? Kdo to říkal? Správně. Oni analyzují to, co nakupujete a potom vám dají nabídku na to vaše zboží. A může fungovat to, že vám nabídnou něco jiného? Jo? Že zanalýzují tady tu vaši historii, třeba roční nákupy a nabídnou vám potom po roce úplně jiný produkt? OK. A můžu ti nabídnout úplně jiný produkt po roce třeba? Jo, ber to takhle, jo? Že prostě do toho obchodu chodíš nakupovat třeba kosmetiku, drogerii, potraviny a dobře, ty možná třeba ne, ale někdo jiný, jo? Že prostě pravidelně nakupuješ něco, sem tam koupíš něco jiného a tak dál. Co je možné z toho vysledovat? Je v tom možné sledovat třeba změny chování toho klienta? Že se mu třeba mění chutě? Jo? Jednu dobu on kupuje takovou čokoládu, potom kupuje jinou čokoládu. Proč? Kupuje třeba cenově stejnou čokoládu, ale kupuje jinou značku. Proč ji kupuje? Protože, prosím? Třeba dospívá. No, to jsou ty změny chování, jo? A co mu na základě toho nabídnu? To by mohlo fungovat. Protože v Americe se stal jeden takový případ, já nevím, někde jsem to četl, nebo někdo to někde říkal, že tam jeden člověk se soudil za to, že nějaký Walmart nebo něco takového, nějaký velký supermarket, poslal jeho dceři slevovou nabídku na plínky. Jo? Jeho dcera měla 19 let nebo 20 nebo tak nějak a ho to strašně urazilo a šel se s tím... Nečetli jste o tom náhodou někdo? Ho to strašně urazilo a on se s tím obchodem šel soudit. Jo? Prostě podal nějaké, já nevím, oznámení, jak to tam přesně funguje, a požadoval od nich omluvu a finanční odškodnění. Že prostě, jo? A jak oni k tomu přišli? Proč jí poslali ty plínky? Stala se někde chyba? Možná, ale měnila svoje, když to řeknu, chutě. Jo? Ona za ten rok prostě nakupovala něco,
potom se něco měnilo a ona a prostě nakupovala jiné zboží a oni prostě vyhodnotili tou datovou analýzou, že pravděpodobně bude těhotná, nebo je, nebo bude brzo. A nejlepší na tom je, že oni měli pravdu a nevěděla to ani ona. Jo? Takže tohle všechno se dá zjistit z dat. Dneska je možné identifikovat, i když brouzdáte na webu, někde na nějakých stránkách třeba toho obchodu, půjdete třeba na naše stránky, tak je dneska o vás možné zjistit úplně všechno, aniž byste na něco klikli. Jo? Počínaje IP adresou, od IP adresy víte, kde ten člověk fyzicky je. Jo? Když přistoupíte třeba teďka na náš web, tak nám se to ve statistice zobrazí, Masarykova univerzita Brno, IP adresa, blablabla, nějaká učebna třeba. To všechno je možné zjistit. Budete brouzdat na internetu doma, nic si nekoupíte, na nic nekliknete a může tam být třeba vaše jméno. Jo? To nesouvisí s těmi nákupy, ale dneska je možné analyzovat nepřeberné množství informací a co tady máme zrovna Facebook nebo něco takového. Twitter. No. Ti už teďka analyzují to, co tweetuješ, to, co se ti líbí a za chvilku ti přijde nějaká cílená kampaň. Kup si náš extra produkt. Tak, nějaké dotazy byste měli k tomu všemu? Říkal jsem, že to nebude moc technické, že si jenom o tom popovídáme z hlediska, co s tím dělat, jak s tím zacházet. My tvrdíme, že ano. Takhle, je to můj jakože tady přímo tenhle citát, ten jsem četl někde pár týdnů zpátky. Ano, je to tak. Jo? Hodně firem si myslí, že dělá big data, ale nedělá. Jo? Když vám někdo pošle prostě 10 GB dat, je to milion řádků, tak ano, je to obrovské množství dat, které musíte strašně rychle zpracovat. Ale nejtěžší je ty data dostat k vám. Ta analýza trvá třeba pár vteřin. Když je nachystaný datový model, tak to vyhodnocení trvá třeba 5 sekund. Jo? Tam je to důležité rozdělit na několik fází. A big data, jo, ty řeší jenom v CERNu. Jaký třeba ten model používáte, nebo nějaký nástroj máte na ty big data? To je naše know-how. Máme si vlastní. Samozřejmě hodně věcí outsourcujeme. Jo? Třeba když jsem tam zmiňoval nějaký look-alike modeling nebo marketingové kampaně, o těch jsem se možná nezmínil, tak to jsou věci, které se kupují. To znamená, že my na ten daný segment jsme schopni vytvořit automaticky marketingovou kampaň, třeba e-mailovou, a když ten systém to vyhodnotí vás jako klienta, že byste mohla mít zájem o něco, tak vám to prostě nabídne konkrétní produkt bez jakékoliv asistence, jo, někoho dalšího. Protože naším cílem je ten produkt dělat pro toho uživatele co nejjednodušší. Něco formou Apple. Jedno tlačítko, zvýš revenue. Šup, okolik. Šup, nazdar. Jo? On se podívá za měsíc, zjistí, že se mu zvýšil zisk. Na začátku jste říkal, že ještě půl miliardy dat denně v pořádku, ještě nejsou big data, ještě jaká je teda definice big data, nebo... To nikdo není schopen říct. Jo, ten každý, kdo ti bude tvrdit, že milion řádků jsou big data, podle mě nejsou. Když to budou biliony, nejsou. Mít ty data, jak se skupit a predikovat z toho. Přesně tak, jo. Není, jakoby, když vám někdo bude tvrdit, že zpracovává big data, tak je to sice pěkné, ale co s nima dělá? Není důležitý objem úplně, samozřejmě je, když vás to zahltí a položí vás to a budete zpracovat něco třeba v CERNu a nebudete vědět, k čemu to je, tak nemáte jako možnost fungovat. Ale musíte mít jakoby nějaký cíl, co z toho chcete dostat. Jo, chci z toho dostat víc peněz, tak se k tomu takhle postavit a zvolit vhodný model na to. Třeba ta podobnost, jo, produktů, nákupů a tak dál. Chci zeptat, jestli už jste zpracovali s nějakými big daty o vzdělávacích systémech? Konkrétně my ne, ale zpracovali jsme něco o počasí. To je úplně něco sice jiného, ale tam bylo taky jako velké množství dat. Jo? O vzdělávacích systémech ne, takového klienta jsme zatím nepotkali.
On je taky hodně rozdíl mezi českým a zahraničním klientem. Jo? V zahraničí, hlavně ve státech, jsou zvyklí, když vám mají poskytnout přístup ke svým datům. Jo? Oni vám klidně dají takhle jednoduše přístup do jejich databáze. Dají vám prostě seznam všeho, co koupili, seznam všeho, co prodali. Tady, když za někým přijdete, hej, my ti zvýšíme zisky o 20%, snížíme náklady o 30%, tak ti čeští zákazníci jsou pořád takový usedlejší, mají špatné zkušenosti z historie, nesou si to sebou, tak vám ty data prostě nedají. Oni chcou, aby to bylo u nich. Oni nechápou, že pro ně je levnější to k nám poslat, my se o to postaráme a pak vám pošleme výstup. Jo? Jeho konkrétní modely neznám, ale Facebook pro mě, nebo podle mě, funguje hlavně jako sbírač dat. Facebook je spíš potom prodává. Jako, samozřejmě fungují tam jako kampaně ty look-alike modely, jo? Že on najde podobnost mezi vámi, tady věková skupina pod 30, všichni studenti a tak dále, on vám je schopen cíleně něco nabídnout. Tohle dělá i sám Facebook, jo? Ale je hodně firem, například Social Bakers v Praze, a ti nad těmito daty dělají mnohem větší a brutálnější analýzy. Dokonce větší než Facebook. Ale oni zase nestrácejí čas s vývojem toho Facebooku, abyste vy ho používali. Oni mají možnost se prostě cílit jenom na to zpracování těch dat. Takže konkrétní modely neznám, ale bude to třeba něco podobného, co používáme my. My třeba víme o naší konkurenci, těch firm je, teďka už jich není málo, teď se jich poslední dobou vyrojilo docela hodně, kor, když je recese, tak všichni řeší to, jak prodat více, když lidé na to nemají peníze. Jo? Nebo jak sehnat toho nového člověka. Tak těch firm se vyrojilo trošku víc a každý nabízí trochu jinačí výpočetní model. Ale toho koncového klienta úplně nezajímá, jak vy dojdete k tomu výsledku, ho zajímá, co s tím má dělat hlavně. Jo? A my mu nabízíme řešení na jedno kliknutí. Tady s tímhle udělej toto, jo? Pozvi ho na oběd. Dej mu dáreček. A tak dál. Já bych vám mohl klidně ukázat, jak to potom vypadá v praxi. Co takovému klientovi se ukáže. A tak momentík. Jsem dlouho nebyl přihlášený. Někde jsem se přepsal určitě, že? Jo, přepsal. Tak, tohle je to klasické demo, které jsem vám ukazoval už předtím. A takhle to potom pro klienta vypadá, když mu to ukážeme na jeho daty. Že se mu zobrazí 122 VIP klientů, ti přinášejí, teďka nevím, jaké tam je to číslo, protože na to nevidím, $1,6 milionu. Jo, to jsou VIP klienti. Je jich docela relativně malý počet, tady vidíte, jo, ten poměr těch VIP loajálních one-time churnerů, to jsou ti, kteří odejdou s nejvyšší pravděpodobností. A jaký je poměr mezi tím, kolik vám nesou peněz. Jednoduše potom ten klient se může podívat na detaily, zjistí víc. Samozřejmě, když ten klient poskytne jeho data, tak my mu i poskytneme seznam těch lidí. Tady v tomhle demu to nemá úplně smysl, protože to jsou smyšlená jména, smyšlené údaje, které vycházejí z nějakých reálných statistik, jo? Ale nemůžeme v tom demu ukazovat prostě
konkrétní data, protože by to nespadalo pod nějaká NDAčka a mohli bychom být nařčeni za to, že nedodržíme nějakou sekuritu. Jo, toto je takový základ. A potom ještě... Tohle je něco, co teďka momentálně pro ty klienty připravujeme, protože tohle standardně nenabízíme, ale tady je zobrazená statistika nebo analytika té customer lifetime value. Jo? Třeba u toho prvního grafu, tady toho bar chartu, a jednoduše je vidět, kolik zákazníků nakoupilo v jakém období, teda jaký počet. Jo? Že za poslední měsíc jich nakoupilo nejvíc. Zpětně v čase jich nakoupilo míň. Jo? Na posledních 30 dnech jenom třeba 109. A teďka je důležité vědět, co ten klient udělal, že za poslední měsíc se mu zvýšila prodejnost. Provedl marketingovou kampaň třeba? Jestli ano, tak se to projeví v datech. Jo? Čím víc peněz se nalije do marketingu, tak a ten marketing se zacílí na ty klienty, třeba na ty loajální, na ty jednorázové, tak tím víc se z nich může dostat. Samozřejmě taky nemusí, jo? Pokud jim nabídnete produkt, který je nezajímá, tak oni ho nekoupí a ten obrat se vám nezvýší. Tady je recency. Jak často, jo, nakupují ti lidé? Teda, pardon, recency. Kdy naposledy nakoupili? A frekvenci je, jak často. Jo, tady je vidět, že těch 15 klientů nakoupilo jenom jednorázově. A co, třeba tady tenhle je částečně můj oblíbený, purchase latency, a to ukazuje jak kdyby dobu mezi jednotlivými nákupy. Jo? Když ten klient nakoupí jednou až dvakrát, tak jak dlouho trvá, než nakoupí po druhé. Čím víc ten klient nakupuje, tak tím se ta doba zkracuje. Jo? Protože je čím dál tím víc spokojenější. Když se o něho staráte, proto víc nakupuje. Tak takhle potom to může vypadat pro toho marketéra, případně pro toho sales člověka, který nabízí ten produkt, nebo služby, nebo cokoliv. Máte tady tenisovou učebnu, ale to vám říkají bez tak všichni, že? Je to trochu věda, ale jsou v tom peníze. Jasně? Dáváme i konkrétní návrhy. Přesně, dáváme i konkrétní rady. Co jsme tady zmiňovali, je to třeba 2+1 nebo balíček, to jsou takové jak kdyby obecné. Jo? Dají se řešit i hodně specifické. Třeba tady tomu člověku nabídní konkrétní produkt. Jo? Že to není jenom nabídka nějaká obecná, jako marketingová, ale dá se to prostě specificky přesně cílit. Protože dá se zjistit, co ten klient bude fakt potřebovat. Když jsme zmiňovali ten příklad, jo, jeden. Tady je jeden dotaz od někoho, kdo nás sleduje. Jestli byste se mohli vrátit k tomu kruhu, kde jste vysvětloval, jak držet zákazníky, jak dávat víc, jak získat nové zákazníky. A jestli by to šlo asi jenom nějak... Tak k tomuhle, jo? Takže dotaz, že se k tomu mám vrátit a shrnout tady tohle. Super, ale to jsem nechtěl. Tak jo, tady jsme se bavili o tom, jak udržet jednorázově jak donutit jednorázově, to retention znamená, jak donutit jednorázově nakupující zákazníky, aby koupili znovu. To revenue, how to sell more, jakoby jak prodat více, potřebujete získat více peněz a reach, jak najít nové klienty. U toho reach jsme se bavili o tom, že fungují hodně dobře look-alike kampaně, to znamená podle nějakých preferencí, pohlaví, zájmu, zálib, nákupů a tak dále, najdete někoho nového, který je vám podobný a nabídnete mu stejný produkt nebo úplně opačný. Jo? To je třeba, máte rádi modrou barvu, nakupujete elektroniku a tak dále, tak vám prostě nabídne. A víme o vás, že... Teď mi to zrovna vypadlo, co jsem to říkal předtím.
Jo, už vím. Předtím jsem říkal, že tady slečna má ráda modrou barvu, nakupuje biovýrobky, to znamená, že bude třeba trochu víc ekozaměřená, takže jí nabídneme nějaký produkt z nějaké malé rodinné domácí dílny, která jo, vyrábí eko věci. Potom najdeme někoho, kdo má třeba podobné zájmy, ale není tak jako zaměřený, tak mu nabídneme něco konzumního. Díky. U toho revenue, tam jsme se bavili o tom, jak získat více klientů z těch stávajících zákazníků. Jo? To je taková naše doména. Co těm VIP klientům nabídnout, co nabídnout těm lojálním. To vlastně byl tady dotaz i od Tomáše, že těm lojálním můžete nabídnout nějaký balíček, můžete nabídnout nějaký produkt, nějakou službu, dopravné zdarma, cokoliv, ale vždycky je super, když jim nabídnete něco konkrétního. Jo? I když oni třeba nakupují nějaký produkt pořád dokola a sem tam se mění jejich ty zájmy, tak jim můžete nabídnout na základě té analýzy něco úplně jiného, protože víte, že to nakupují jinde a chcete, aby to nakoupili u vás. To vám taky zvýší zisk. Jo, ještě možná doprostřed toho kolečka. Predictive customer scoring, to se právě používá u toho how to sell more, že si zanalyzujete, co ti lidé nakoupili, kdy a jak často nakupují, jak často se k vám vrací, případně co u vás nikdo nekupuje. Všechno tohle se dá měřit. Advanced segmentation, to je něco podobného, ale není to prediktivní, není to do budoucna. To znamená, vám to shrne, co ti lidé nakoupili. To prediktivní vám určuje dopředu, že můžete počítat s tím, že ten člověk se vrátí a za měsíc nakoupí přímo toto. Jo? Třeba v restauraci víte, že ten štamgas přijde a nakoupí zase pivo. Takže ho nesmíte zklamat tím, že nebude pivo. Jo? V e-shopu nakupuje toner. Tak dobře, musíme ho zajistit, aby byl, protože víme, že ho nakupuje každý první den v měsíci. Jo? U toho gamingu tam je to podobné. U gamingu docela třeba funguje hodně dobře AB testing. Pokud hrajete nějaké teda ty hry na sociálních sítích, tak ti vývojáři 3x, 4x denně pouštějí do světa novou verzi, aniž byste to vypostřehli. A oni AB testingem zkouší, jak z vás dostat více peněz. Jo? Tu hru hraje třeba 1 000 000 uživatelů a oni si řeknou, OK, AB testing. Rozdělíme to na dvě skupiny. Skupinu A, tam bude 500 tisíc, skupinu B, tam bude 300 tisíc, tady těm to necháme, jak to mají, jo? Těm zbylým, těm 200 tisícům. A těm 300 tisícům nabídnou nějakou položku do té hry. Jo? Bude to třeba žlutý diamant. Těm 500 nabídnou fialový. A na základě měření, které u toho gamingu probíhá velmi rychle, třeba za jeden den, protože ti lidi za ten den se k té hře vrátí, zahrajou si to, jim ta nabídka přijde, oni jsou schopni vyhodnotit, který ten diamant má větší popularitu. Oni zjistí, tady ten fialový se prodává mnohem víc, o 50% než ten žlutý. Tak ten žlutý zruší a pro všechny lidi nabídnou jenom ten fialový. Ještě nějaký dotaz? Vyrostnou tak by data od zákazníka, jsou nějaké analytické firmy, které přidávají data od jinut? Oni počítají s tímhle, že databáze Facebooku je super, když ten klient má, když olajkujete někomu stránku, tak ten člověk o vás může získat víc informací, než když je ten profil jenom veřejný. Jo? Takže když přijde takový klient a má nějaké takové marketingové věci jako na Facebooku, na Twitteru nebo mailové kampaně, tak je úplně super vhodné, když nám poskytne do toho přístup. Protože my jsme potom zpětně schopni zjistit, na koho to zacílit. Jo. Etický problém v tom, jestli tohle jsou furt data, které dostanete od zákazníka, že jsou pod tím NDAčkem a tak dále. Ale jestli jako vy teďka prostě víte, že tohle máte a protože mu tam chcete nějakou přidanou hodnotu, tak se podíváte, tady si vylistují tyhle klienty, který má a najdou si je někde jinde na internetu. A dobře, tady tohle můžu udělat s veřejnými daty, to není problém, a pokud ten klient poskytne jakoby svoje data, tak to samozřejmě můžeme udělat. Ono, ta platforma funguje automaticky, způsobem, že když on tam provede napojení na Facebook, provede napojení na Twitter, tak my ani do toho nevidíme, jakoby. Samozřejmě můžeme se podívat, ale nemáme proč, jo? Tam ten analytický model to spočítá, propojí a udělá klidně tu akci za něj.
Jo? Protože toto je jakoby věc, do které má přístup hlavně klient. Jo? A když on ten přístup nedá, tak může počítat třeba s nižšími výsledky. Jo? Se slabšími. A většina z nich jako začíná stylem, že prostě poskytnou seznam svých objednávek, plateb a tak dál. A tady tyhle věci propojují až postupněji. Až si ověří, jak vyšla ta segmentace a jaké jsou ty naše návrhy na ty klienty. Jo? Určitě na poprvé málo kdo vás pustí k tomu, abyste hnedka za něj provedli tu marketingovou akci. Protože on si chce napřed ověřit, co jim nabízíte a jestli to má opravdu smysl. Jako etický problém, ano, ne. V tu agregaci můžete jako dostat informace, které vám vlastně ten zadavatel neposkytl? Samozřejmě můžu. Jo? Ne, není, není. No jasně. Jasně. Jako ono časem to dojde jako tak daleko, že přijdete do obchodu a oni si sejmou váš obličej, nadetekují podle Facebooku, že je to tady Franta Sádra, jo, je odtud, kupuje tohle a vy si v tom obchodě nic nekoupíte, odejdete a v tu chvíli, jak odejdete, tak vám přijde SMSka speciální nabídka, mám pro tebe 10% slevu na jakékoliv zboží, které koupíš. Nasledující 2 hodiny, platnost. Co uděláte? Šli jste tam třeba proto, že jste si chtěli něco koupit, ale bylo to na vás moc drahé. Tak jo, 2 hodiny, já se tam vrátím. Jo, časem to bude takhle fungovat. Takže etický problém, ty data o sobě poskytují lidi sami. Drtivé většině jako veřejně, jo? To je takové sporné. Bavit se o tom, jestli to je etické nebo není to etické. Když si někoho vygooglím, tak o něm najdu nepřeberné množství informací dneska prakticky o komkoliv. Jo? Jako. Zatím jsem se nesetkal s tím, že by někdo řešil, když se ty data vezmou od někud ještě. Jo? Samozřejmě není korektní, když bych vzal jednoho klienta a jiného klienta a udělal bych nějaké párování, hej, tady ten člověk nakupuje tohle u konkurence a poskytl bych mu tyhle informace. Tohle není korektní. Jo? Tohle ne. Jaký dotaz ještě? Jo, jako, můžete se na to dívat samozřejmě jak chcete, ale úplně třeba není ta správná cesta, že když o vás bude firma analyzovat ty data, že je váš nepřítel. Jo, hodně lidí, hlavně v České republice, se toho bojí stylem, jak jsme zmiňoval tady kolega to bankovnictví, že ta banka mi nedá úvěr. Jo, banka to nesmí dělat, ale je to takové. Je to něco, co těm firmám má pomoct se starat o tu klientelu. Ano. Je to zneužívání. Přesně tak. No. Samozřejmě, pokud to firma použije záměrně špatnou cestou, tak to už bohužel není kdyby naše starost a za to nemůžeme zodpovídat. Jo? Když oni se nebudou držet té akce, kterou my jsme jim nabídli, nebo té práce, co s těmi klienty dělat, a buď dělají něco úplně jiného, tak se potom nemůžou divit, že ty zákazníky ztratí. Jo? Nebo že je naštvou, nebo že oni půjdou jinam. Jo? Je to trochu sporné, není to trochu sporné. Mně by se třeba líbilo, když přijdu někam a hnedka by mě oslovili jménem. Jo? Dali by mi kafe, protože ví, jaké mám rád. Jo? Třeba latte, 2 cukry. A já bych byl spokojený. Ty brdě, oni o mě ví, jenom co jsem tady přišel a ví, co mám rád, jo? Třeba konkrétně do kavárny, jo? Nebo kamkoliv. Mně by se to třeba strašně líbilo, takový osobnější přístup. Hodně lidí to třeba nechce, někdo rád nakupuje sám, někdo odhání prodavače, já si vybírám, jo? Nestarejte se o mě, vy mi chcete něco prodat, ale já to beru jako plus. Jo? Ten člověk mi ušetří čas, zná mě trochu a nabídne mi něco, co bych mohl chtít. Nebo konkrétně i to, kvůli čemu jsem tam přišel.
Tak jestli nemáte asi žádný dotaz, tak to uzavřem. Díky moc, že jste si přišli poslechnout.